Nazdar zaklínači a zaklínačky, trošku nám tady do toho chčije. Omlouvám se, že vydávám tuhle tu pokračovací epizodu až bůh ví kdy. Jsem totiž blbec a neměl jsem moc času. A slibuju, že toho vůla, od vůla, nebo to na pokoru, teď už fakt nevím. Sundáme. Ale bude to později, protože teď si budeme zapálit tady nějaký lanterníčky do svatyní. Do svatyní většího ohně. My jsme se trošku víc přiblížili příběhu. Tak, tady to si vybereme. Všechno tady pozbíráme, co jiného taky s tím dělat. Nejdřív si sebereme lanterníčky, neskovávej ten mineral. Bez tak po tobě pouty nebo bergástí. Rozsvítíme si lanterníčku. Vidíme si nějaký vedlejšáky. Koukneme, co kde je a půjdeme na konci téhle epizody opravdu zabít toho Agula. Jinak to bude asi tak všechno pro dnešní epizodu. Možná se ještě něco... Jo, odevzdáme si vedlejšáky, co jsme se sbírali za zabíjení těle těch potvor. Takže přeju příjemný pokoukání. Snad už jsem vyhledal zvuk, což v minulých epizodách byl docela problém. Ale zjistil jsem, že jsem měl vytažený konektor. A vytažený konektor není nic pěknýho. Pojď, dostaneš. Pardon. Čup. A mrtvej. Já se s váma štvát nebudu. Skoro to Geralte, vyber si tady odměny. Ostatky, samé ostatky. Ostatky jsou. Tak, takhle to funguje. Kaplička věčného ohně. Ježíš, to je samý expení, nechte mě bejt. Já se s váma nechci kamarádi. Pochopit. Tohle už seru, jdu si za kapličkou. Blbej čokl za strany. Vidím tady větší oheň. Tak, šup. A už to svítí. A pokračujem. Kahnem si mačetu. On se určitě nějaký tenhle ten revít zjeví. Maria, to je hnusný počasí. To nemůže být někdy trošku hezký. Co děláš? Pejni. Revít je jeden zelený, ošklivý. Šup, dej mi. To si zasloužím. Děkuji. A prostě lepší je běhat s tou mačetou na zádech. Protože koukneme, kde máme kapličky. Tady byla jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. O jo. Ne. Ty mě nech bejt. Kule, ošklivej. Já ti dám zabíjet pana Gervanta. A ještě mi napadlo, že bychom mohli Zoltana porazit v kockách. Není špatný nápad. Na to všechno stihnem. Ještě nějaký časík se ještě najde. Ježíš Maria, tak pojď. Já mám čas na tyhle ty strajdy. Vás tady ještě bude určitě prebití. Děláte schovej to. Jdeme zapalovat. To si půjčím, děkuju. Další kaplička na řadě. Vidím, mi normálně mrazí v zádech. Kaplička je tady.
A z toho nebude žádný průser. Stihnu. Ajojojoj. Tak dáme si skupiňák, ať... Dobráme těžák. On to minul. A na tyhle spejty nejspůjde, rychle jen to. Jsou dost pomalý, tak... Neposer minou. Ježíš, mare, pojď už. A umři. Ej, děláš ty pocestnej. Bláznivej chlap jeden. Tady se zabijí a on si tady v klidu chodí. Něco mi řekneš? Ve Vizimě zůstává jediná trpasličí banka, ale i tu časem zavřou. Jo, určitě. Máme i jiné znamení. Když už to tady máme, tak si to tady dovolíme i podpálit. Jen umře. Zaďte si, jsi půl blíž. A je po něm. A pojď. Zapal se, to nefunguje, ale... Jo, jsem nějak rychle tě odrovnal, tý. Pes se tady rovna spamnul, ježišmarja. Taky... Tak uhoř. Tak. Pak se na ten pes nespamne, abych tady zase měl další dva prevíty. By nebylo hezký od nich. Co jsem to momentálně vypil? Já si nepamatuju, na čem bylo další znamení. Jo, takhle. Na jedničce. To je na čtyřce, jo, dobrý, už to mám. Už jsem si na to přišel. Kdybych nebyl kokol, ta hrál tu hru častěji. Ježíš. Lení. A ty taky. Má dlouhý omráčení. Ještě jednou. To máš za pár. A ty na jí nemíli štěkej. A je to. Šup, ostatky. Pozbírat to všechno. A jen pro poslední kapličku. Snad z toho nebude žádný pruser. No, neměl by být. Jsme si větší regenerací. Nádra, chlapi. Vídáte? Udržujeme pořádek. To je správný. Doufám, že se neobjeví nějaké nestvůry. No počkej. Jsi taky příbuzný. Jsme domobrana. Jo. Ať utek. Nestvůry. Pojďte, kluci. Máte jednu. Rychle víc. Hele. Moment. Tak kouko, podpálili jsme bohýnek a... To je všechno, jo. No nezabralo to, jdem to říct svoje lebíčko. Jo, on nebude v kapli, on bude u sebe doma. Velebnej páne, co pak nám tady povíte? Nechrápej ty hovado. Co tu nemáš? Nemáš něco ve sklepě? Jaký příšery? Jaký mrtvoly ve sklepě? Nemáš.
Velebný pane, stáváme. Mluv rychle. Ne. Zanesl jsem věčný oheň do kapliček. Lžeš! Před chvílí tu jedna žena lamentovala. Jejího muže bestie roztrhala. Říkal jsem ti, že to nebude fungovat. Kde je má odměna? Kletba musí být silnější, než jsem si myslel. To všechno kvůli té proradné ženštině vědmě Abigail. Vědma, ta by nám mohla říct víc. Chceš se zaplétat s tou bezbožnicí? Říkám ti, to ona na nás bestii a další neštěstí povolala. Možná, a nejdřív si s ní chci promluvit. Musíme zjistit, kde se tady bestie vzala. Zjisti to a pak mi to přijď říct. Udělám to za 300 orénů. Naše ves je velmi chudá. Můžeme ti nabídnout 200 orénů. Do toho. Všimli jste si někdo toho, že tady plave zlatá rybička? Tony, koukejte, je tam potvora. Jo, plave tam. No, není to zlatá rybička, je to nějaký jiný zmrt, ale... Je to rybička. Ahoj, pse. Co jen naexpím na psech, to je hrozno. Tak mě tím dojka, tam se taky expilo na psech, ty vole. Čup. Tak. Přišli jsme mu nějakého vesničana, nepřišli. Jsem si tady něco zeleného. A oni to jenom tyhle kokotí. Tak, jak jsem říkal. Co dáme další úkol? Inventář, to nic. A další úkol. Lidé dáme stůli, dáme nějaký vedlej šáček. Zakázka na úkoly. Musíme jít za Kalkstinem a říct si odměnu. Jasný. Dáme si hru v kosky a Berengarovo tajemství, to zatím nic. Tak jdem za Kalkstinem. Děláte běh, rychlejc. Ještě mladý hošík. Pardon? Já. Promiňte, trošku jsem si pšíkl. Je plný rypá koksu. No, nesmím hrát Ghost Recon Wildlands. To pak takhle dopadá. Tak. Potřebuji něco... Ty jdi do prdele, pojď sem. Chtěl jsi mi pomoct? Blázne. Asi poradím sám. Poutník, jo, ty jsi jenom poutník. Kam jdeš? Nechtěl jsi mi pomoct. Vítej. S Bohem. S Bohem. Nemám pro tebe nic, už jsem ti všechno dal. Dal jsem za tebe tvoji práci a... Z toho máš hovno. Umři, pojď. Hele, kamaráde, máš tam nehovětej gula. Poradíš si s ním? Kajdo si to dělá, jo? Tak pojď ty. Umlátíš ho? Ne. No tak. Takhle se to dělá. No vidíš, jo, jak jsi šikovnej. Tomu říkám. Že si to vem aspoň hlavu, ty blbečku. Ne? Chci se, že jsi naser. Ti chtěl nabídnout takovou hezkou spolupráci a ty si takhle to stereš, vole. Ah, jo. Když ho prostě blbý. Vlastně jsem ho nabejdil a on... Ale tou palicí mu dával pěkný ram, pěkný mrdy. Nesmrtelný klapík. Mám žízení jako hrom. Jsem napí. Co to říkal? Kde je to vás? Tak,
Jdem za Odem, nejdřív ještě. Koukneme, co máme u něj schovanýho. Odo, no ten čivej. Odo, pojď Odo. A u tebe mám nějaký dárečky. Co chceš? Nic. Co u tebe mám? Všechno mám přečtený. Četl. Podle mě to se všechno prodá. Je to to. Tak to uděláme jednoduše. Všechno tady, co můžu. Tak všechno si to prodáme. Dárek, tulipán. Asi já nemám blbej save zrovna udělaný. No, nevadí. Dneska se asi neodhodlá nikdo. Kdy pak máme ve stěnu? Šaní? Co mi řekne? Chtěl ses mě na něco zeptat? Kde je Alvin? Vzala ho k sobě Abigail, místní vědma. Ale nevím, jestli jsem udělala dobře, když jsem jí toho hocha předala. Je nějaká divná. Podívám se na to. Díky, Geralte. Nemáš za co. S Bohem. Zůstaň, kde jsi. Bojuješ, ženská. Neměla bych. Můžu ti nějak pomoci? No, chci si zde budu šukat. Co to na prodej? Já mám na prodej. Tohle ti prodám. Nikoho nepotřebuju. Tohle. Vemte si to všechno, ale to nechci. Slabý alkohol, jenom silnej. Malinová šťáva, no to teda ne. Kravský mlíko, fuj. Fuj. Fuj, a co tohleto? Stejně silný alkohol nechci, chci jenom silný. Silný alkohol. Děkuji, já ještě si chci u tebe vyspat. Můžu ti nějak... Máš volný pokoj. Potřebuju si odpočinout. Mám, za 5 orénů. Předražený. Tomu říkáte pokoj, jo? I na rohošce spím, ty vole. Tak, koukám, že máme 3 volný talenty. Tak si něco vylepšíme. Vylepšíme si. Minule jsem vylepšoval silný útok a dával jsem si tady plus ten zranění úderů, brnění protivníka a krvácení plus 40. Tak si zvolím ještě rychlej útok. Co nám to nabízí? Plus 15 bolest. 100% útok, 5% krytí a 40 bolest. Tak dáme tenhle jeden. Zranění 20. Bolest 30, bolest. Zranění. Dešť úderů. A co je bolest 40, tohle si můžeme dát. Funguje pouze tehdy, pokud máš protivník méně než 20% života. Funguje taky to samý, ale tady má větší reč. A ještě nacpem něco do výdrže, ať jsme trošku odolnější. Tady to máme všechno, takže nic. To jsou taky všechny už vybraný. Ne, to je inteligence. Počkej, nekecám, tohle. Základní... A nebudem dělat žádný míchaný nápoje. Tak. Tady si přidáme do stylního útoku ještě letící úder zbraně 20, zranění 20%, zranění 40, krvácení, zranění 50. Tak, bychom měli, jelikož půjdeme na toho Argula, vyrobíme si kočku, ať si ji můžeme pak vypumbat. Jestli slyšíte nějaký blafání, tak je to můj pes, který je debil. Pardon. Richard, dost! A počkáme si hezky do rána. Moment. Cože? Pardon, trošku mi tady štěkají psi všude okolo baráku, hajzlo. Tak, to jsme si udělali, namíchali jsme si kutičku a...
Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Jasně, dáme si nakládačku. Já tě vyzvu o 25 orénů. Ani omylem. Srabe. Chceš na... Tak pojď za 10. Na kopu ti povidíme. Na kopu ti prdele, ještě jak to vydělám, jasný. Bojuješ jak ženská. Svědí mě pěsti. Hej, dělám. Nakopnu tě do koulí. A zakončovák. Pojď, bum. Komu bych tady tak mohl dát potlamy? Tak už se přepní. Vyhrál jsi, přivandrovalče. No. Se sráčí. Zoltane, nazdar. Geralte. Asi nějaký expy. Všechno o tom už víme, až se to hrát o peníze. A dá se to hrát i o peníze. Divil by si sa, jak populární to je. Dá sa tím vydělat pořádná kupa peněz a hned ju zase jít ztratit. Sú i tací, co tu beru hodně vážně. Jo, jinak tady je jako momentálně o kuskové pokr. Jak můžu vstoupit do hry? Nikam nevstupuj. To není sekta. Ale pamatuj, profesionály nestrácejí s nováčkami čas. Můžeš mi pár hráčů pro začátek doporučit? Tady kolem hraje Odo. Ten na ten aj dost vydělal. A Haren a Mikul občas hrajou. No a můžeš si to rozdat i se mnou. Všichni jsou lemry, až na mě. Praví hráči sedají vo vizimně, ale neboj se, dám ti náskok. A kdy uznáš, že už nejsem začátečník? No, když vyhraješ pár her, pak se věci rozjedou sami. 3-4 a budeš mít jasno. Tak. Kostky hrát nebudu. No výbor. Pojď, zahrajem si. Geralte. Zoltane. Máme největší sázku, ať trošku můžeme dělat. A to na 3-6, parádička. Kdo by to jen čekal? Takovéhle náhod. Tak, sadíme 30. No to zdá. Samozřejmě. A další kolo. Ukaž. Ještě 21, 24, kdybych udělal pětku, což se mi nepovede. Vydáme novou sázku. A rozhodíme to ještě jednou celý. A 1, 2, 3, 4, 6, no úplně hodně. Jsme to hráli. Další kolo ještě. Je to 1-1, na 2 vítězný. Tak, máme 6. A Zoltan má 3-1. To je, on má full house. To je zmrt. To nepřehodím. Na to bych hodil 4-6. 3-6. A mám vyšší full house, joho. Naser si, Zoltane. Jseš píčí, kamaráde. Děkujem. Tak. Už jsem to zkusil, na to jsem taky švorc. Nemáme tady Kolstina. Dostali jsme nějaký nový level. A skočíme si za panem bylinkářem, protože určitě od něj něco budeme potřebovat. Tady je pan poutník. Koukneme, kde by mohl být. Žolna, Jolézo, není tady. I když kam bych spěchal? Já, tady je.
Bylinkář vyzimí. Co je? Tu lesník vidí. Ukaž mi, co máš. Bylo to. Pokvitní plátky. Ty nemáš žádný kytky. Bílá Myrta. A píšte si knížku. Teď to bude trošku zdlouhavější. Četl, tak. Přečtem. O podzemních rostlinách. Tak, máme nový zápis. Jo. Já, kdybyste si to chtěli přečíst, tak pomaličku, jo? Tady scrollujem dolů. Já číst neumím. Tak, všechno máme přečtený a teď jsem něco chtěl. Já potřebuji, aby byl někdo ve vesnici, přímo v té hospodě. Třeba to je antikvarista. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou. Taky se nemůžu dostat do města. Chceš si něco koupit? Okrást mě za denního světla? No jen do toho! S čím obchoduješ? Se svým životem. No to se jde, máš. Tak ukaž. Tohle koupíme. Ne, to ne. Tohle. Tak to nekupuju dvakrát. Četl. Velikánský svitek. Tak. Tu prodáme. A všechny knížky, co jsme četli. Ať na tom... No, moc na tom nevyděláme, ale... Člověk mu to koupí za pade a prodám to za... skoro za nic. Jak by tři duchy jeden za strany. Tak kamaráde, já si takovou přečtu ty knížky a si tě prodám zpátky. A že zase jako předtím. Pomalu scrollujem. Slovo pauza existuje na YouTube. To by neměl být problém. Zase scrollujem. Opravdu, abych to přečítal, to nikdo nechce. Sám se zadrhávám, ještě bych něco čet. Přečtený, ještě tady máme tuhle. Hezky pomaličku, no pomaličku to moc není, ale to nevadí. A ještě tuhle, a tamhle nějaký svitek. Scroll. Tohle to je zarykánská alchymie. Septur král a královna, petardy, to nepoužívám. To je všechno, zase tomu blbečku prodáme, ať... Tak. Psi to. Tak, teď jediná věc, co jsem je v plánu. Jít a zabít toho Algula. Měli bychom radši dávat pozor. A když bude mít ještě chvilku času, což myslím, že určitě chvilka času bude, půjdeme zpátky do hospody a odevzáme nějaký tyhle ty podpory Kolstinoj, aby nám dal lepší možnosti. Víc expů, víc zdraví, víc všeho. Jako není špatný nápad, podle mě. A kam mě vede můj úkol? Úkol mě vede někam. Pokerové kostky, nechcem pokerové kostky.
Musíš kouknout. Jo, to chápu. Jde na studi, měl bys čarodějnici. Dobrý. Zahárenem. Salamandí očí. No, tak nějaký tajemství, to si moc nepomůžem. Ale jdem pro ty guly. Sledovat úkol na mapě, ale on tam nebyl, takže si jdem zabít toho prevíta. Jestli jsem ho už nezabil. Což myslím, že ne. Máme zatím jenom jeden mečík a to ještě k tomu ocelový. Což na příšery moc dobře nefunguje, ale nedá se nic dělat. Co tu máme? Místo moci. Provedeme rituál. Jsme zritualizovaný. Tady si ještě hodíme fire, protože nám přibyly určitě nějaký nový body. Nepřibyly, škoda. Jinak všechno máme. Pardon. Vyalchymizovaný. Tady jsme byli v minulé epizodě a tam jsme dostali, myslím, že trošku popíči od toho hajza. Takže, jednoduchá věc, dáme si vlašťovičku. Švihneme do sebe blizzard, ne, tady kde pak mám čiču. Kočičku. Říkal jsem, že si dáme kočičku. Tak. A konečně uvidíme ve tmě. Ale nic, tady jsme to minule vybrakovali. Ohnivé, ohně, dobrý. Nic tu není. Tak půjdeme dále. Ode, hůl. Ode, hůle, po hůlku. Do pořádně, do rýpátku. Odčekám. Pazoury. Ty si skočím, pojď. Ten padnul hezky. Další gůl. Já jo, zkusíme double. Já mám takovou sílu v tom. A je tam. Parádička. Sebereme jim nějaký ty ostatky. Mršiny zasraný. Jedná ten neschovávej putu mačetu. Budeš ji potřebovat. Podívej, tady bude nějaká potvora. Ne? Pak je tam tohle. To je pěkný lupík. Nádhera. A už je to prázdný. Pak máme tady, tyhle gůl. Ježiš, my nám nemáme nabitej. Ten. Krvácíš. Šup. Z toho rozlejhá ty hajzle, neřví tady tolik. Kluvíš nám děti. Pšt. Je, ale mrtvola. Tělo. Tělo má dva orény. To je dost. Chudé tělo. Další sklíž. To jsou dva prvití. Pojďte. Ale si skupila. Já jsem si tady. Já jsem skupila, tak to je jelita. Prvé to je jak spolo. Ale máme těžký hydro. Tak bys to měl rychlejší. Jeden.
ješ druhý na řadu, hnedka po něm. Byli dva, určitě schovalo nějaký pěkný rutník. Tak to nesmíme nechat vejít. Co jsi mi tady nechal? Ostatky. O ostatkách. Vidíme špatně. Jo. Tady touhletou cestou. Tady odsaď se mi vytáh. Děláte si prdel? Dva gulové schovaný tady a úplně hovnu? Jako. To je hrůza. Tady za touhletou zdí. Já hlavním dnešní úkol. Tamhle ten zmrt. Ozer. Ozrel. Hazar Ozrele. Já pakuju. Ne. Nebejt. Já si s tebou poradím, postupně pomaličku. Tě uskáču. Když jdou letá, tak tě normálně na to já zkusím dám. A je o tobě. Ha ha ha, máš to. Bosák. Co mám to nechat? Truhličku a truhličku. A nějaký ostatky. Nový úkol, král krypty. Jsem určitě vzal dřív, než jsem měl. Proč si tohle nevzít? Proč si tohle vzít? Tohle to zahodíš a vemeš si tohle. Vidíš? A určitě tady můžeš s lampičkou chodit, jak nejlepší plán. Tady už nic. S lampičkou nejde bojovat. Nevadí. Tam si zpátky mečiště. Dělá to krásně. V bytě uhasí o stehno. To je to nejlepší, co se dá udělat. Jo, ještě když už tady jsme, tak bychom mohli... Kde pak mám tu palici? Vidíte někdo tady? Jo, tady je. Trofej. Hlava Algula. Jo, tady ukáž, kde jí máš. No, to jako nebude vidět, protože mám kočku a... S kočkou je všechno blbě vidět. Jdeme zpátky ven a zkusíme jít za tím Coldsteelem. No jo, to nechcem. Tělo dívky. Něco tam máš, holtičko. Tělo dívky, no. Chudá dívka se potělovala. Tak, skákneme si do vesnice. Kam mě zase vede ten úkol? Vedlejší král krypty. Jo, odnesem trofej, přihlásíme se v odměnu. Což je tomu kováři? Ne, my jdeme zatím Coldsteelem a pak za lovčím a dáme odměnu lovčímu. A to pak pro dnešek bude všechno. Takže když se vám tohleto video líbí, dejte lajky, komentáře, co mi napište, protože čím větší bude podpora a komunikace se mnou, tím častěji z té videa budou vycházet a ne třeba jednou za rok. Což teď to málem tak dopadlo. Že jsem lemralína a prostě jsem lemralína. Na to říct. Nejhorší hráč je líný hráč. A nejhorší streamer je líný streamer. Keď sám streamer, streamuju občas, ale to málo kdy. Ale... A víceméně ten koncept... Mám s kamarádem dohodnutý, že bychom mohli odehrát Wait Out, novou kooperační hru,
těch vězení. Je to docela prdel. Škoda, že to není v češtině, ale to nevadí. Já tady koustím. Je to sem. Co tě sem přivádí? Prachy. K čemu potřebuješ krev Ghoula? Máš jí? Klid. Nejdřív zaplať. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. Mě zajímá. 100 orénů. Konečně někdo rozumí. A kdo jsi ty? Lee Worgin Kupec. Mám takové tušení, že pro mě budeš mít nějakou práci. Bohužel. V jeskyni pod Vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš, že je mrtvý? Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? Jo, beru. Platí. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu moci. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Dobrý, to jsem pochopil. Stíny minulosti a teď ještě se udělat tu poslední věc. Odevzat naši kořist. Takže poprvé odevzdáme kořist. To bude tamhle tomu panu lovčímu. A pak to zapíchnem. Určitě se těšte na ten whiteout. To určitě budu nahrávat. Když se moje grafická karta, no není žádný super dělo, ale bez problémů to utáhne na nižší detaily. A vypadá to fakticky pěkně i na ty nižší detaily. Vítej. Hazar. Zabil jsem tu nestvůru z krypty. No do háje. To nevypadá na Ghoula. Tady máš 200 orénů. Zbohem. A on mi sebral tu kořist. Ještě si tady sedem pohniští, třeba budu mít nějaký body. Nemáme. Nemáme žádný talentový body. Škoda. No nic, to nevadí. Takže v příští epizodě nás čeká jít do té krypty pod Vizimou a posunout se dál v hlavnímu příběhu. Takže pozdravujte doma, mějte se pěkně, dejte lajky, odběry, komentáře, všechno a nazdar.